Světlo je fajn, ale stín taky. A u Vertexu o tom něco vědí. Prioritou naší společnosti jsou rolovací vrata, venkovní rolety a další sortiment pro dodatečné kompletace, jako jsou látkové rolety, žaluzie a další interiérové stínění. Interiérové okénice jsou pouze využívané, je to systém, který se pouze využívá do interiéru. Možnost těchto interiérových okénicí je buď ve variantě posuvných sekcí nebo skládacích sekcí. Samozřejmě odstínku, který nabízíme v tomto produktu, je zhruba 70 odstínů imitací dřeva. Tento systém lze udělat jak v provedení manuálním ovládání, tak v provedení elektropohonu. Je to snící prvek, který vám dokáže regulovat světlost od zatemnění po absolutní odevření tohoto systému. Tento systém se dále využívá pro interiérové doplnění vašeho interiéru. Navíc je možnost tento systém využít jakoby záclonový produkt. Když chtějí diváci kvalitní produkty, přijďte si to zakoupit k nám do společnosti Vertex.